Já vás vítám u dnešního videa a dnešním námětem bude kniha Tma, kterou napsal Josef Karika. Josef Karika je slovenský spisovatel, který píše thrillery. Já jsem v minulém roce přečetl knížku Trhlina, kterou jsem ohodnotil na 4 hvězdičky. Mně se Trhlina líbila. A tak jsem byl zvědavý na tuto knížku. Já jsem měl rozečtenou knížku Vyhnání Gerty Schnirch, ale dostala se mi do rukou tato knížka, takže já jsem Gertu Schnirch přerušil a vrhl jsem se na tuto knížku, protože jsem byl zvědavý. Tato knížka se řadí do žánru thriller a když jsem se díval na video, které natočil Josef Karika a prezentoval tuto knížku, tak on ji představil jako thriller s hororovými prvky, a já bych ji možná zařadil i jako horor. Takže možná by se dalo zařadit thriller, horor, taková kombinace, ale to už je takové slovíčkaření. Takže já musím říci, že mě tato kniha nenadchla. A Jana, která četla tuto knížku, kanál Janin čtenářský deník, jí se tato knížka líbila, byla z ní nadšená. Ale já bych tuto knížku hodnotil průměrně na 3 hvězdičky. Ona varovala, ať nečtete anotaci a tady, co je napsáno, abyste si neskazili ten zážitek, abyste se nedozvěděli něco, co byste se dozvědět neměli. Hlavní postavou je televizní režisér, který se rozhodne jednoho dne, že si udělá takový výlet a navštíví chatu. Ta chata se nacházela v horách, široko daleko se nikdo nenacházel a měl to daleko. Takže pokud by se něco stalo, tak by to měl minimálně hodinu nebo dvě někomu, kdo by mu třeba pomohl, někomu, kde by se dostal a kdo by mu třeba pomohl. Takže byla to taková pustina. Já upřímně, mě by to třeba také lákalo, protože on tam šel z důvodu, že si chtěl vyčistit hlavu od všech problémů a určitě na někoho ticho, samota, hory, výborný vzduch může působit blahodárně. Může mu to dodat jakousi vnitřní sílu, mě určitě, ale když jsem potom nad tím uvažoval, tak jsem si řekl, co kdyby se mi něco stalo, a můžou to být různé důvody, protože třeba i signál telefonu byl kolísavý, takže on, když chtěl někomu zavolat, tak musel různě chodit po domě, aby ten signál chytil. On do té chaty jezdil v minulosti se svými rodiči a měl to tam rád. A právě to je otázka, co kdyby se někomu něco stalo, takže nedovolal by se pomoci, takže v tom hrozí to nebezpečí. Zároveň krása, klid, pro někoho i romantika, ale z druhé stránky nebezpečí. A když tam je na té chatě, tak dojde k určité události. Já samozřejmě nemůžu říct, co se stane, protože by to byl spoiler. A potom tam dojde k různým událostem. Já musím říci, že některých scén jsem se bál, byly hororové, byly laděny hororově, takže nahnalo mi to strach. Takže to určitě by mělo být cílem této knížky, aby se čtenář u této knížky bál. Ale celkově ten příběh mi přišel průměrný a když se blížil závěr knížky, tak já jsem ten závěr odhadl. Takže pro mě nebylo žádné překvapení, pro mě se nekonal, jak tomu někteří natáčející říkají, wow efekt, že by mě něco dostalo, že bych tomu nevěřil. Ne, tak to nebylo. Já jsem ten závěr odhadl. Určitá věc pro mě byla překvapení, dejme tomu, ale jinak
ten závěr nebyl nic, co by mě nějak dostalo. Takže, co se mi celkově líbilo ještě, bych řekl, že autor se obrací i na čtenáře, komunikuje s ním, udržuje ho při četbě a on sám píše, Josef Karika, když se to blíží ke konci, že on tam čtenáři třeba nějaké věci mohl naznačit a čtenář si toho mohl všimnout a pokud si toho nevšiml, tak se sám diví, že si toho ten čtenář nevšiml, že toho neprohlédl, když to bylo zřejmé. Já bych vám mohl, vím, která to je strana 202, takže já bych mohl rychle jenom, co on napsal, a já přečtu. Máš radost z toho, že jsi na to přišel dřív než já? Jen klid, na nic světoborného jsi nepřišel. Právě naopak, v mém blábolení bylo tolik náznaků, tolik podklouznutí jazyka, že by ses měl nad sebou zamyslet, pokud jsi to, o co šlo, neodhalil už dávno. Takže, mně se tam nelíbilo, že on tam používá docela hodně vulgarismu. Kdyby ubral, tak by to určitě knížce prospělo. A některé scény po dočtení, po celkovém vyhodnocení, mi přišly jako klišovité. Takže z jedné stránky samozřejmě nahnali mi strach, ale podobné věci už jsem četl v jiných knížkách, v jiných thrillerech, takže až ničím mě tato knížka nějak nepřekvapila nebo neoslovila. Takže za mě 3 hvězdičky, nechci odradit čtenáře, kteří mají Josefa Kariku rádi, kteří četli Trhlinu, líbila se jim. Vyzkoušejte a uvidíte. Třeba mně se to až tak nelíbilo, ale ostatní můžou být z knížky, nebo může se jim líbit více než mě. Takže a když jsem se díval na hodnocení, tak tato knížka je poměrně nízko hodnocena. Takže já chápu čtenáře, proč této knížce dali tak nízké hodnocení, proč nedali třeba vyšší. Trhlina byla za mě mnohem lepší. Takže nechávám to na vás. Ještě bych řekl, že kniha je určitě vhodná, nebo knihu je vhodné číst třeba i v noci, kdy to na čtenáře působí více, kde se může třeba více bát, anebo i v období zimy, podzimu. Takže zkuste a uvidíte. Ahoj.